Tak. Poďte sem za mnou. Řekni ty babičce ahoj. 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 No, takže to máš tak bláznil včera, že Tomi? S těma úkolama. A dneska už dobré, že? Mhm. Jo. A tady máme Lubouša. Lubi, zamávej babičce. Je tam babina někde? Tak. Tak jo. Ty posíláme pozdrav z Hodonína. Dneska jsem byl na kole. 63 km. Mlínky, druhá voda, na Lučině, kolem Kejdy, přes Kněždu, pěkné to bylo. Tak čau, taky něco nahráj, pošli, čau.